Ahoj všichni, tak vás tady vítáme. Moje jméno je Veronika Biasiol. A já jsem Bára Maňková. A dneska vám budeme odpovídat na otázky Close Friends. Kofola. Když ji miluješ, není co řešit. Kdo koho zbal a jak to probíhalo? Můžeme to říkat? Já nevím. No, Merča mě zbalila a jak to probíhalo? Nenápadně, teda snažila jsem se a moc mi to nešlo. Nenápadně, nedalo se odolat. Jsme byli obě ještě zadaný, tak je to trošku, možná by to mohlo být někomu nepříjemný, kdo by se na to koukal, že jo, třeba, takže. No, bylo to na Zrči před 2 lety. No vlastně, když jsme se poprvé potkali, tak to tam hnedka. Ale samozřejmě jsme se tomu snažili odolat, vzhledem k tomu, že jsme obě dvě měli vztahy. A po nějaký době, kdy jsme vztahy rozpustili, tak my jsme to spustili. Jaký máte názor na one night stands? No. Jestli tomu dobře rozumím, jo, tyhle ty slangový, ty to je jako na jednu noc, ano, jo? Dobrý. Ano, tak tam se přesně podle mě lišíme teda. To nemyslím zle, ale já jsem jako, ne že proti, ale jako neznám to úplně, no. Takže já jsem spíš takový ten typ, že ne. Ale nevadí mi, když to někdo dělá. A ty seš ten typ, že... Já nejsem ten typ. Já taky nevím, jak se to... Já nejsem určitě ten typ, ale prostě nikdy se to tak přihodí, no. No. Kdo vás utrácí víc peněz, za co většinou je? Já si myslím, že asi já utrácím víc peněz. I vzhledem k tomu, že jsem jako mladší a Barča už ty finance má taky, že si prošla utrácením hodně a už jako víc vidí hodnotu třeba v jiných věcech. Jako momentálně to tak je, ale možná, že kdyby se to sečetlo, tak no, paradoxně budu já ten, kdo utratil víc peněz. Jo. No ale zase Barča jako nad tím, podle mě, když na to přijde, méně přemýšlí, že já když jako udělám nějakou velkou útratu, tak už je to za něco, co jsem si jako hodně rozmyslela. Já utrácím málo kdy, ale za cokoliv. Když se mi chce, tak si koupím prostě, no, cokoliv. Ano. Asi si myslím, že když už třeba někam jedem na nějaký výlet, tak třeba tam se neomezuješ, jo? Takže tě může ten výlet vyjít klidně na 5x víc, než předpokládáš. Jo? Můžeš si říct, pojedu plásnu na 3 dny do Itálie, bude to stát 25 a může se ti rovno stát, že to bude stát 150. Jako jo? Protože si tam koupíš nějakou tašku, jo, a nesmysl nějaký cel. Asi životní styl si myslím, že je něco, za co jako utrácíme nejvíc a je to něco, na co člověk, jakoby, k čemu se chtěl dostat, utrácet za životní styl, nepřemýšlet nad tím, jestli to je tolik nebo tolik. Kde ve vztahu více dominantní, jak se to projevuje? Já si myslím, že asi ani jedna z nás není jako já si myslím, že právě úplně zase záleží na situaci. Jo, přesně tak, no. Jo, že Verča je dominantnější, že je důraznější, důkladnější na nějaké věci i na pořádek a aby jsme jako měli všechno v pořádku, jo, jak říkám, ale já zase... Tak já si myslím, že jsi starší, tak máš jako takovou tu pevnější ruku v některých věcech, jako třeba zamyslet se nad tím, jestli tady to fakt není blbost, taky to, nechci říct jako trošku maminkovský, ale přece jenom taky to víc vůči, tak v tom vztahu, v těch takže zásadních situacích. Takže se to střídá. Ano. Jaký je váš body count? 7. Teda chlapu. Nespočítám to. Lásko, to zní hrozně. Já vím, no, teď jo. Ale protože to prostě nepočítá, některým lidem je to prostě jedno. No tak hlavně ve 33 letech toho je víc než v 25, že jo? Jako za 8 let toho fakt stihneš dost. Že, kluci? Jak probíhalo vaše nejnáročnější životní období, kvůli čemu to bylo? No. Já se přiznám, že teda moje nejnáročnější životní období, svým způsobem to bylo asi nějak teďkonc, co jsme řešili mezi náma, ale co se mi vybavilo jako první upřímně bylo po maturitě, když mi začalo i vitiligo, tak to se řešilo hodně věcí najednou a to pro mě bylo spíš asi v rámci toho, že jsem ani nevěděla, jak to mám zvládnout takhle, vím, že jsme na to aspoň spolu. V tom případě, že jsi společný, tak to víme všichni, o co jde a i kvůli čemu to bylo, no, takže. Za co jste viděli nejvíce peněz a kolik to bylo? Já chci říkat. Ty řekni aspoň za co. Bylo to za moje první Black Friday v největším píku ekonomicky. A za můj merch. A byla to částka s 6 nulama a víc. Ježišmarja, kde to je? No a tak já určitě na pokru. Konkrétně nevím asi, kolik to bylo, protože to bylo spíš období, kdy to klidně mohlo být 3 měsíce za sebou každý den a pak to mohlo být taky obráceně. Takže pokud by to bylo období třeba to Black Friday, který trvá co 2 týdny? No asi týden. Týden, tak teoreticky to mohlo mít taky 6 nul.
Jak se dá přenést přes nevěru? No, tak asi to uzavřít, že jo, tlustou čarou, ideálně se k tomu nevracet a taky je super, když se k tomu nevrací nikdo dál, že jo. Tak my jsme s tím prošli obě dvě, takže prostě myslím si, že kdybychom teda někomu měli doporučit, protože nám píše hodně lidí, jak se přes to přenést, už se do toho prostě nevracet. No, bohužel jsou prostě určitý věmy a lidi, co vám tady s tom nebudou chtít dát spát. Podle mě to je hodně potom o pozornosti, o podpoře a o tom, aby ten třeba podvedený partner se cítil hodně chtěnej, a takže vlastně se to nemůže znova třeba stát. No, takže dávat tam tu pozornost hodně potom. Včera. Kdy a kde a jak proběhl váš nejlepší sex? Včera, jo. Já si včera, nevím, předčerejška, zítra. Já co jsou ty otázky? No, já jsem stydlivá v těchto těch situacích. Jako, hlavně třeba se na to budou koukat naše rodiče. Že? I rodiče mají sex, lásko. Já vím, no, ale chceš poslouchat o sexu tvojí mámy. Já o mojím ne, tedy. Jako my máme, podle mě, po každý dost dobrý, že jo, pak si řekneš, že nebo máš pocit, že to je ještě lepší a ještě lepší, pak si řekneš, lepší už to být nemůže a přijde to zase lepší. To nás drží spolu. Takže závěru bych řekla, ať si jdou všichni za svým snem, ať jsou všichni spokojení a nedají na ostatní. Tak asi podpořila sečteno. To je takovej náš, takový to, co nám se hodně děje. Ani se neupínejte zbytečně třeba k nějakým cílům, spíš si opravdu užijte tu cestu a to, že prostě některé věci se povedou, dějou. A naopak některé věci, které nečekáte, se můžou stát a jsou o tom ještě lepší. Takže to bychom vám přáli, ano. Jo. Nutno se z toho prostě poučit a jít dál. Tak jo, my děkujeme za otázky, bylo to zajímavý. Bylo to zajímavý, doufám, že to bude zajímavý ještě, no. Tak se mějte a vidíme se třeba někdy příště. Ahoj.